A 42. díl Geekovin otevřeme touhle telkou od Philipsu, která je jasným důkazem toho, že i za málo peněz můžete mít pořád dost muziky. Model PUS 6504 je určen hlavně těm, kteří nepotřebují za každou cenu co největší obrazovku, anebo ji dokonce ani nemají kam dát. Tenhle krasavec disponuje obrazovkou o velikosti 43 palců, nebo taky jinak 108 cm, což byla ještě donedávna fakt velká televize, ale pokrok člověk nezastaví. No nic, rozměry sice kompaktní, ale funkcí na rozdávání. Začneme dnes již standardním rozlišením 4K Ultra HD, takže Netflix v plný palbě, konzolové hry jak bysmet a 8 milionů pixelů. A pro opravdový fajnšmekry je tu i podpora vysokého dynamického kontrastu HDR10+. A pozadu není tahle telka od Philipsu ani v chytrých funkcích, združuje je totiž rozhraní Safi TV. Prostě všechno na jednom místě. Nabídka je jednoduchá a přehledná. Najdete tu YouTube, online prohlížeč nebo online videopůjčovnu. Samozřejmostí je HBBTV nebo nahrávání na flešku, případně externí disk. Ideální televize do ložnice, na chatu nebo do kuchyně. Prostě tam, kam se nevejde obří obrazovka. No, nekup to za ty prachy.